A už všichni, tady typ kanálu debatní deník a jak mnozí víte, považuji se za libertariána. Libertariánství je ve všeobecnosti politický směr, který má dost blízko k pravicové anarchii a ve všeobecnosti anarchokapitalismu. Avšak mezi anarchistickými směry dost převládá ta levicová anarchie. Dnes se podíváme na otce anarchokomunismu, Petra Kropotkina, což byl ruský anarchokomunista, který vypadal jako Santa Claus. V roce 1892 vydal svoji knihu Dobývání chleba, ve které popisuje anarchistickou utopii, revoluci a ve všeobecnosti argumenty proti dnešnímu systému. Toto video bych rád rozdělil do dvou částí. V té první bych rád popsal tuhle knihu nějakým neutrálním způsobem, i přestože že nesouhlasím s obsahem této knihy, abyste měli co nejvíc objektivních informací. A v té druhé části budu poskytovat argumenty a kritiku této knihy, se kterou nesouhlasím. Nehledě na tom, zda souhlasíte se mnou, Petrem Koropotkinem, anebo jste sociální demokrata centrista, tak doufám, že si užijete tohle video. A na konci mám pro vás jedno skvělé překvapení, takže se na to určitě podívejte, bude to super. V roce 1876 Petrův levicový konlega Michail Bakunin umřel a taktéž v tom roce byla první schůze internacionály, neboli schromážení všech levicových proletariářů všech zemí. A k čemu došlo na té schůzi, je, že levice se tehdy dost rozdělila na anarchisty a marxisty. Kropotkin ve všeobecnosti socialismus neměl rád. Neměl totiž rád socialismus a prvky marxismu, protože spoléhají na stát. Ve své knize píšem, že pracující třída musí bojovat ze svou emancipaci sama, Musíme se přestat spolehat na stát. A vzhledem k tomu, že Michal Bokunin byl do jeho smrti jeden z nejdůležitějších levicových anarchistů a po jeho smrti dost lidí přecházelo k marxismu, potřeboval lidi zaujmout, potřebovali vysvětlit myšlenky anarchokomunismu a proto se psal knihu Dobývání chleba. Tato kniha je rozdělena do 16 kapitol, ale já osobně rozdělu do takových tří nejdůležitějších částí. Hned v první kapitole první části se Kropotkin ptá na otázku, jak je možné, že lidská civilizace natolik pokročila, ale i přesto mnoho lidí trpí a má nešťastný život. A na tuhle otázku si sám odpovídá dvěma způsoby. Ten první je, že veškeré výrobní prostředky jsou v rukou bohatých lidí. A ten druhý důvod je ten, že stát chrání soukromé vlastnictví nejbohatších lidí. Takže vlastně on popisuje kapitalismus jako systém, ve kterém nejbohatší lidé nebo nejbohatší vrstva obyvatel, ti soukromníci, vlastní výrobní prostředky a stát je tu od toho, aby chránil jejich vlastnictví a jejich majetek. A v samotné knize, a hlavně ze začátku, předkládá několik argumentů, proč je tento systém neférový. Ten první argument, který on popisuje, je exploitace pracujících lidí. K tomuto argumentu se dostaneme trošičku později v tom videu, protože bych ho rád trošku kritizoval, ale co on se snaží popsat je, že pracující člověk, který dneska podniká v továrně, tak vytvoří nějakou hodnotu pro společnost. A z té hodnoty, kterou reálně vytvoří, například, nevím, stihne vyšít, nevím, 20 kusů oblečení, tak to oblečení se potom prodá za mnohem větší sumu peněz, než to, za kterou pracoval ten člověk. To znamená, že daný pracovník vytvořil nějakou hodnotu pro společnost. Ale jelikož pracuje pro toho kapitalistu, respektive protože pracuje pro tu firmu, tak ta hodnota je ukradnuta tím kapitalistou a proto vlastně dochází k exploitaci neboli v jeho definici krádeži. A druhý argument, který tu přednáší, je historická syntéza lidských dovedností. Mimochodem, tenhle argument je něco, s čím já dosouhlasím a myslím si, že to je fakt dobrý argument, takže bych ho rád vysvětlil tady. V tomto argumentu on popisuje to, jakým způsobem vznikají věci. Takže například, když mám tenhle telefon, tak je sice pravda, že ho vynalezl Apple, nebo teda vytvořila ho je to jeho firma, ale Zároveň je pravda, že používá prvky internetu, které používá někdo jiný. Zároveň je pravda, že například tadyhle jsou nějaké kovy, a ve všeobecnosti to nebyl Apple, kdo vymyslel, jak zpracovávat kovy, ale bylo to doslova nějaký jako před tisíci lety lidi objevili způsob, jak ty kovy získávat. To znamená, že každý jeden z nás, a respektive každý jeden vynález, stojí na minulosti a toho, co lidé dokázali v minulosti. Takže dokonce i když já natáčím tohle video, tak to není tak, že já vymýšlím tento obsah. Já pracuji s obsahem a myšlenkami a znalostma, který mám. Já jsem čerpal znalosti ze své školy, kde mi to poskytoval někdo jiný, to znamená učitel. Zároveň se tím za stolem, který vytesal nějaký jiný člověk, pracuji s mikrofonem, který vymyslel někdo úplně jiný. A kdybych například teď seděl tady a vymyslel úplně nový argument nebo úplně skvělou novou myšlenku, tak Kropotkin říká, že ta myšlenka sice je moje, ale je to myšlenka, která vlastně funguje jakožto syntéza všech dovedností, které doteď lidé budovali. A kvůli tomu on ve všeobecnosti kritizuje systém vlastnických práv, ale taktéž i patentů. Takže pro něj přijde úplně šílená představa toho, že někdo vynalezne nějaký stroj a potom jiní lidé ten stroj využívat nemohou. Protože sice ano, ten stroj někdo vynalezl, ale je pravda, že kdyby neexistovala veškerá lidská minulost do té doby, tak by ten stroj nikdy vynaleznutý nebyl. A z těchto dvou argumentů o exploitaci a ve všeobecnosti toho, jakým způsobem bohatí lidi kradou tu hodnotu a to, že Neexistuje, nebo neměl by existovat koncept vlastnických práv, myšlenek a vynálezů a tak dále. Kropotkin dělá jasný závěr, a to je, že každý člověk má právo na život a ve všeobecnosti dobrý život. Jemu totiž vadí socialistická levice, která tvrdí, že každý má právo na práci nebo každý má nárok na práci. Ale on právě říká opak. On říká, že bychom se měli vzdálit celého konceptu práce nebo celého konceptu nároku na práci, protože i práce může být exploitativní, i práce může být špatná. A nebezpečná pro toho člověka. A měli bychom se zaměřit na právo na život a právo na dobrý život. Konkrétně tady je citace. Takže ve pro ně je strašně důležitý, aby každý jeden člověk měl právo na dobrý život a aby to právo bylo zahrnuto skrz společnost a skrz vlastně ten systém. V druhé části této knihy, to znamená kapitoly 4 až 12, tak popisuje to, jakým způsobem má fungovat anarchokomunistická společnost, a jakým způsobem bychom ji měli snažit dosáhnout, to znamená skrz revoluci, a které prvky revoluce můžou nebo nemůžou uspět, a zároveň potom popisuje, jak bude fungovat systém po revoluci. A v různých kapitolách popisuje různé aspekty lidského života nebo lidské společnosti. Takže například ve čtvrté kapitole popisuje koncepty jídla. Píše, že každý člověk má právo na chleba, protože chleba je dostatek pokud někdo chce jíst a jíst potřebuje, jak to bude by přežil, tak má nárok na tento předmět. A ta komunita, nebo respektive tak komuna, tak anarchokomunistická společnost, mu musí ta chleba poskytnout. Taktéž to části vysvětluje, na jakých principech nebo na jakých společenských hodnotách má být postavena anarchokomunistická společnost. To znamená, že každý jeden člověk má mít naplněné jeho základní potřeby k přežití a pokud ty potřeby nejsou naplněné, tak potom ta anarchokomunistická společnost selhává. V další z kapitol popisuje právo na živobytí, popisuje to, že každý jeden člověk má právo na dům nebo právo na nějaký byt a má právo vlastně žít pod střechou a v bezpečí. A této části konkrétně popisuje, jakým způsobem by měla ta revoluce se snažit vyvlastnit majetek, jakým způsobem by měli sebrat například domy nebo je získat naspět. A v té třetí poslední části, to znamená kapitoly 12 a 16, vyvrací některé argumenty, které byly důležité v tom období, to znamená, že vyvrací myšlenky jiných socialistických autorů, kteří naopak nesnášeli anarchokomunismus, kteří naopak podporovali stát a ukazuje, jakým způsobem on je schopen si obhájit svoji myšlenku. Já se teda přiznám, že tahle část mě bavila nejméně, dokonce jsem jí přeskakoval některé pasáže, ale jeden z argumentů, který byl docela dobrý, je, když se bavil o motivaci práce, protože to je jeden z nejčastějších argumentů lidí na pravé straně spektra. To znamená, že otázku, kterou on často dostával, je co motivuje lidi pracovat v anarchokomunismu, když ne peníze, když ne práce, když ne potřeba přežít. A on vlastně popisuje, jakým způsobem se lidské motivace mění a ukazuje, že v anarchokomunismu by lidé opravdu měli tu potřebu Dejme tomu žít spolu a pomáhat si ostatním, protože v lidské nátuře je zakotveno pomáhat ostatním. Lidi jsou prostě společenské tvory a pokud žijí v komunách a zároveň žijí spolu, tak si určitě budou pomáhat. A on říká, že sobeckost, kterou pozorujeme dneska, tak je způsobena kapitalismem, protože všichni si jdeme po krku a všichni se snažíme soutěžit mezi sebou, ale v anarchokomunismu komunismu by lidé naopak měli motivaci pracovat spolu, protože bydlí spolu, protože žijou spolu a všichni se navzájem musí spoléhat. No a předtím, než přijdu na nějakou kritiku téhle knihy, tak ve všeobecnosti si myslím, že ta kniha se velmi dobře čte, teda až na ty poslední kapitoly, které mě přišly, nezastav zajímavé, ale kniha je plná různých e, emocí, ale zároveň i stylistických prvků, to, jakým způsobem popisuje utrpení nebo nerovnosti mezi lidma či cokoliv jiného, takže pokud náhodou vás zajímá, popis anarchokomunistické společnosti a do větší detailů, než to jsem tady schrnul, tak si určitě přečtěte tuhle knihu, nemyslím si, že je vůbec špatná. Samotná kniha je nahrána na YouTube jakožto audiokniha zadarmo a dokonce si myslím, že se dá najít PDF na internetu, pokud si to vygooglíte. Teď se ale pojďme přesunout na druhou část tohoto videa a to je kritika této knihy. Ve všeobecnosti jsem našel takové tři aspekty, se kterými nesouhlasím asi nejvíc. Takže pojďme se podívat na první kritiku, kterou mám tu pro něj, a to je ve všeobecnosti jeho rozumění státu a to, co vlastně on představuje jako anarchismus. Nehledě na to, jestli jste levicový nebo pravicový anarchista, tak se všichni shodnou, že stát je špatný, respektive je dobré kritizovat stát. Takže například Krokpotkin ve své knize kritizuje patentový práva, říká, že stát nemá právo rozhodnout, kdo může vykonávat kterou myšlenku nebo operovat který stroj nebo vlastnit nějaký myšlenkový proces. A nebo nějakou technologii a to je něco, s čím souhlasí i pravicoví libertariáni nebo pravicoví anarchisté. Protože rozdíl mezi myšlenkou a nějakým fyzickým předmětem, jako například tenhle ovladač, je, že pokud mi někdo sebere ten ovladač, tak já ho nemůžu mít, protože nějaká hmota se nedá jen tak skopírovat. My ji prostě buď sebereme, anebo necháváme pro sebe. Na druhou stranu, myšlenka se skopírovat dá. Já můžu vymyslet způsob, jak například, nevím, Použít efektivnější mikročip v tomto telefonu, a potom nějaká jiná firma může přijít, vymyslet to samé, a využívat tuhle tu technologii, ale to neznamená, že tenhle telefon už tu technologii nemá. My jsme mu ji nikdy nesebrali, protože ta myšlenka se dá vymyslet jiným způsobem. A zrovna tahle kritika státu, kterou Korpotky poskytuje, je podle mě dost dobrá. Avšak problém nastává tehdy, že jeho kniha pracuje s dost vágní definicí státu. On totiž definuje stát jako nějakou instituci, která chrání majetek bohatých lidí. Což je nejenže vágní definice, ale zároveň trošičku zvláštní, protože to potom znamená, že například Jakudza, japonská mafie, je též Stát. A nebo když se například dneska někdo zaplatí ochranku na festivalu, tak ta ochranka je potom státní, ne, ona je soukromá a chrání majetek nějakého jiného soukromníka, ale logický závěr z této definice, kterou nám poskytuje Kropotkin je, že každá jedna složka, která chrání zájmy nebo majetek bohatých lidí, tak je inherentně stát. A zároveň pro mě jako člověka, který politologii studoval, je tahle definice nepřípustná, protože v politologii se pracuje s úplně jiným konceptem. Pracuje se s konceptem, nebo respektive definicí od Maxe Webera z roku 1919, kdy charakterizoval a popsal stát jako monopol násilí na určitém území. Takže stát je nějaká instituce, která na nějakém území vykonává násilí a my to tolerujeme. Takže policie může přijít vymlátit vám dveře a odtáhnout vás. Policie vás může zatnout za drogy, policie může udělat cokoliv. Má vlastně kontrolu nad tímto územím. Tohle je něco, co jak levicoví, tak i pravicoví anarchista kritizují. Říkají, že tento typ násilí, když je vychovávaný státem, tak je chybný. Problém je ten, že to, jakým způsobem Kropotkin popisuje anarchokomunistickou revoluci a anarchokomunistickou společnost, tak ji popisuje jako společnost státní, i přestože ji tak nenazývá. Dávám konkrétní příklad, který se vyskytuje ve třetí kapitole. Pokud anarchokomunisté přijdou a znárodní nějakou čtvrť, respektive vyvlastní ten majetek a prohlásí tohle území jako anarchokomunistickou komunu, tak oni tomu sice neříkají oficiálně, Státní území, ale ta komuna získává monopol násilí na tom daném území, to území oni kontrolují a mají nad ním moc a tím se oni inherentně stávají státem. Takže já osobně v této části vidím docela velkou kontradikci. Mně osobně nevadí to, že Kropotkin pracuje s jinou definicí státu než Max Weber. Můj problém je ten, že jeho definice je nekonzistentní a vyplývají z ní úplně šílené závěry, o kterých jsme bavili, a jeho kritika státu, respektive toho, co přesně stát vykonává, potom se vyskytuje i ve společnosti, kterou charakterizuje on. Druhý argument, který mám proti němu, je, že Kropotkin pracuje s neuvěřitelně chybnými ekonomickými principy. Zde se teda omlouvám, že budu muset některé věci dovysvětlit nebo vás dovzdělat v ekonomické teorii, ale pokud bych neudělal tenhle začátek, tak bych nedokázal oprezentovat svoje protiargumenty. V ekonomii je jedna velice důležitá otázka, a to je, jak vzniká hodnota nějakého statku nebo nějaké věci. Existuje mnoho různých teorií, které byly napříč historií různými způsoby vyvráceny. A jedna z teorií, kterou používají socialisté, ale taktéž i anarchisté, je tzv. nákladová teorie hodnoty. To znamená, že náklady, které vložíme do nějakého statku, Potom z těch nákladů vzniká samotná hodnota. Takže pokud například já sedím a pracuju a dejme tomu zpracovávám nějaké dřevo, tak moje práce, moje píle, kterou jsem vložil do nějakého, do nějakého objektu, tak kvůli tomu vzniká nějaká hodnota. Stejně tak jako například, pokud napíšu knihu, tak čas, který jsem do té práce vložil, je to, co vytvořilo tu hodnotu. A konkrétně s touto teorií je mnoho různých paradoxů, které se nedají úplně obhájit. Jedním z argumentů, který vyvrací tuhle teorii, je tzv. paradox diamantů a vody. Když se zamyslíme nad tím, kolik vody a diamantů využíváme v naší ekonomii, tak jsou to gigatuny vody denně v jednom městě nebo v jednom státě, zatímco používáme nebo prodáme maličké množství diamantů. A čas, který všichni lidé v ekonomickém sektoru zpracování vody, nebo dejme její češtění, její balení a tak dále, který veškerý čas, který se do toho věnuje, veškeré náklady, tak jsou mnohem vyšší než náklady spojené s diamanty. Avšak diamanty stojí mnohem víc než voda. Tudíž vzniká právě tento paradox. Dáváme mnohem víc nákladů jako společnost do vody, ale její hodnota je mnohem nižší, na druhou stranu tu máme hodnotu diamantů, která je ve společnosti mnohem cenější a proto v 1870 přichází Karl Menger, který spolu s jinými ekonomy vytvořili tzv. teorii subjektivní hodnoty a říkají, že statky nabývají hodnotu až tehdy, když je nikdo jiný chce. To sice na jednu stranu je dost intuitivní, že voda je ta nejdůležitější věc pro společnost, protože je to věc, která zaručuje naše přežití, nemá to žádnou objektivní hodnotu, protože různí lidé vnímají růz hodnotu vody různými způsoby. A proto zároveň platí, že pokud například sedím doma a píšu nějakou knihu, Věnuju do ní 200 hodin práce, potom ještě si pořídím nějakou tiskárnu vlastní a vytisknu tu knihu a já se teda zeptám, jaká je hodnota této knihy, tak dokud se ta kniha neprodá, to znamená, že dokud není zájem o tu knihu, nějaká poptávka, tak hodnota té knihy neexistuje na tom trhu. Představte si to, že by teď někdo napsal knihu a tvrdil, že její hodnota je nedoceněná, ale reální důvod, proč její hodnota je nízká, je proto, že nikdo ji nechce číst, protože ta kniha není zajímavá. A tenhle koncept subjektivní teorie hodnoty platí pro každý statek, který existuje. Nech je to voda, Nech je to klidně i sex při prostituci, nech je to práce, jakákoliv jiná, to znamená, že něco vykonávám, nebo co já vím, tyhle z ty YouTube videa, tyhle YouTube videa mají nějakou hodnotu. Je dost těžké vyčíslit jakou, protože pro každého člověka je ta škála hodnoty úplně jiná, ale já osobně vím, že ta hodnota pro tu společnost nějaká existuje, protože já dostávám měsíčně nějakou minimální mzdu, buď z Patreonu, anebo z YouTube reklamy, a to pro mě implikuje, že lidi, kteří se koukají na tohle video, si cení mé práce a tudíž Moje práce má nějakou hodnotu pro společnost. Teorie subjektivní hodnoty za prvé vyvrací tu nákladovou teorii, takže každý člověk, který podporuje teorii subjektivní hodnoty, tak vlastně inherentně nesouhlasí s nákladovou teorií hodnoty, oni se totiž vyvracejí vzájemně. A zároveň valná většina světové akademie, ve všeobecnosti ekonomové nebo mnoho dalších lidí, pracuje s tou subjektivní teorií hodnoty. Pozor, to neznamená, že je to dokonalá teorie, která dokazuje všechno na světě. Ono to pouze říká to, že tohle teorie, se kterou ve společnosti pracujeme, Protože je to nejlepší teorie, kterou momentálně teď máme. No a i přesto, že tahle teorie už existovala v čase, kdy Kropotkin psal svoji knihu, tak on s touhle teorií nepracují a pracuje s tou nákladovou. To znamená, baví se o tom, jakým způsobem kapitalista využívá práce jiných lidí. Tu ale dochází k třem obrovským problémům s touto knihou. První je, že Kropotkin špatně pracuje s konceptem exploitace. On totiž neustále mluví o tom, jakým způsobem ten bohatý člověk, který vlastní ty výrobní prostředky, krade hodnotu, nějaké práce, respektive někdo pracuje v dolech a on mu platí fakt málo a on říká, no tak se podívejte, tento člověk objektivně pracuje hodně, dává hodně svých nákladů a hodně svého času a potom získává fakt maličko. No a odpovědí každého jednoho člověka, který například četl Mengera nebo prostě rozumí subjektivní teorii hodnoty, je, že hodnota práce toho člověka například na tom poli nebo nějaké jiné sféře ekonomické Není žádným způsobem objektivní, není nějakým způsobem podhodnocena. Ta hodnota te, té práce je odvozena od toho, co lidé v té ekonomické sféře mají zájem dělat nebo co mají zájem zaměstnat. Ono je to mimochodem strašně jednoduché si představit, když dochází k transakci jedna na jednoho. Takže například já, tým Kožuchov, dejme tomu, budu poskytovat služby masáží. Jo? Prostě přijdu za někým a řeknu: Udělám pro tebe masáž. A vy si řeknete: OK, týme, já ti zaplatím za masáž, ale zaplatím ti, 10 euro, protože hned vedle mě bydlí tajka, která dělá ty masáže mnohem lépe, mnohem déle, je mnohem silnější než ty, má prostě jako příjemnější prstíky a zároveň chci, aby mi dělal masáž zad a břicha holka, ne kluk. No a teď se asi všichni shodneme, že vy, jakožto jednotlivec, nemáte povinnost přijmout moji práci maséra. Takže například já vám řeknu, OK, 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 ta tajka vedle uh, prostě nabízí masáže za 15 euro, takže já vám nabídnu masáže za euro 5, jo? Já vám nabídnu za 5 euro masáž, protože jsem méně kvalifikovaný než ona. A ten člověk se zamyslí a řekne, fajn, 5 euro, pokud ano, tak ano. To znamená, že vy mi zaplatíte 5 euro za masáže a já teď dokončím svou práci a řeknu, haha, vy jste mě právě exploitoval, vy jste mi nabídl nízkou cenu za moji práci. A zase všichni shodneme, že tohle je úplná pičovina. To znamená, že pokud někdo nabízí nějakou práci a ta práce je vyhodnocena nějakým subjektem na trhu nějakým způsobem, tak to není inherentně exploitativní, respektive nejedná se o krádež. Avšak, když se bavíme o nějaké firmní struktuře, to znamená, že zaměstnavatel nabízí nějakou pracovní pozici a ta pracovní pozice není dobře placena, tak potom všichni lidé tvrdí, že se dochází k exploitaci nebo dochází k tomu, že kradneme hodnotu tomu člověku. To není pravda. Ta hodnota vzniká až tehdy, když ti dva podepíšou spolu ten papír a oba dva o to mají zájem. Další problém, který vnímám s jeho ekonomickou teorií, je to, jakým způsobem pracuje s konceptem násilí nebo vnucování práce. Takže například je to citát z knihy a to je, že a capitalist forces a worker to work for an uncertain wage. Takže v překladu kapitalista nutí pracovníka pracovat za nízkou a nebo nejistou mzdu. Co znamená v této větě, Slovo nutí. Jako nikdo nikoho, do ničeho nenutí. Ano, pokud například dochází k obchodu s bílým masem, to znamená, že například někdo někoho unesl a pokud někdo ho svázal, a teď konce ho jako prostě nutí bečem pracovat a nebo jako vytvářet nějaké produkty, tak ano, potom se tomu říká otroctví. Ale pokud dochází k dobrovolné spolupráci, to znamená, že já poskytuju svoje služby maséra za 5 euro pro člověka, který například to chce trošku méně než služby nějakého jiného profesionálního maséra a proto mi platí mnohem méně, tak to neznamená, že mě do toho někdo nutí. Jako nutí mě do toho hlad, to asi je pravda. Ale určitě neplatí, že je to chyba kapitalisty. Jo? To, že já potřebuji vydělat nějaké peníze, neznamená, že někdo mě do něčeho nutí. A potom mi přijde trošku absurdní to, jakým způsobem on kritizuje právě tu vyšší ekonomickou třídu nebo tu buržoázi, i když nepoužívá ten pojem zase tak moc jako Marx, a tvrdí, že dochází k exploitaci, dochází k krádnutí a dochází k násilí a vynucování práce, což podle mě je úplná blbost. Další příklad, který mě neuvěřitelně štval v průběhu celé knihy. Neustále totiž referoval na různé ekonomické statky a říkal, že musí být poskytovány zadarmo, anebo že chleba musí být zadarmo, anebo je dostatek chleba a tak dále. Tahle myšlenka se dá vyvrátit pouze jedním slovem, respektive jedním ankravinem. Tan štáfl. Slovo, které vymyslel Milton Friedman, který říká There ain't such a thing as a free lunch. Což v překladu znamená, neexistuje žádná taková věc jako oběd zdarma. Co to znamená? Já sice můžu dostat oběd zdarma, jako například když přijdu do školy a tam mi například státní školy a tam mi někdo poskytne oběd zadarmo nebo za nějakou nízkou cenu, ale ten oběd není zadarmo, zaplatil za ně někdo jiný. Konkrétně stát, konkrétně lidé, kteří platí daně. Stejně tak platí, že pokud například jdu s nějakým kamarádem ven a ten kamarád za mě zaplatí, takže já jsem technicky za to měl zadarmo jídlo, tak v ekonomice, to znamená, když se bojíme o celém spolku, tak to jídlo nebylo zadarmo. Ten člověk za to zaplatil. A když se vlastně v dnešní společnosti bavíme o tom, že veřejné školy by měly být zadarmo, nebo měli bychom poskytovat, co já vím, vložky zadarmo, anebo bychom měli poskytovat jakoukoliv jinou službu zadarmo, tak v ekonomické teorii je tohle slovo nekorektně využíváno. Někdo musí vytvořit ty vložky, někdo musí postavit ty státní školy, někdo musí platit ty učitele. To znamená, že ty učitele nepracují zadarmo nebo nevytváří chleba zadarmo v té anarchokomunistické společnosti. Někdo to dělat musí. A můžou to dělat zadarmo, to znamená dělat to dobrovolně, ale i dobrovolná práce není zadarmo práce, protože ta cena, kterou stojí člověka vykonat dobrovolnou práci, je čas a je všechno ostatní, co se mohl na místo toho dělat. Například, kdykoliv nahrávám nějaké video na svůj YouTube kanál, u kterého vím, že bude demonetizované, například když jsem mluvil o legalizaci prostituce, tak jsem v tom videu nekorektně řekl, že to video nahrávám úplně zadarmo. To není pravda. Technicky za to, to video mě stojí obrovské množství času a peněz a mnoha jiných zdrojů, například elektřinu, kterou využívám. A proto je pro mě tak důležité, že u videí, u kterých nemám reklamy nebo monetizaci, potřebuji zdůrazňovat to, že potřebují vaše zdroje nebo vaše peníze, abych si to mohl kompenzovat. A na tohle se zároveň navazuje i Kropotkinův argument ohledně toho, že lidé budou nadále pracovat v anarchokomunistické společnosti, protože budou pracovat i za jiných podmínek, než kapitalismu, to znamená i za jiný podmínek než peněz. To sice pravda je, a je to zároveň pravda i empiricky, protože existují například pařížské komuny, ve kterých lidé žijí na základě anarchokomunistických principů a i tam se pracuje, ale argument, který ekonomové poskytují, není ten, že v anarchokomunismu nikdo nepracuje. V komunismu lidé sice pracují, ale mnohem méně než jiných podmínek. A vzhledem k tomu, že potřebujeme vykonávat práci, jako například Potřebuje někdo přeci toho chleba péct a potřebuje jich péct fakt hodně, aby nakrmil všechny. Zároveň potřebujeme lidi, kteří neustále opravují elektřinu, potřebujeme lidi, kteří staví auta, potřebujeme lidi, kteří staví tohle, onohle, onohle, tam toto, poskytují nějakou jinou službu, vynaleznou lek na rakovinu a tak dále tak určitě platí, že všichni tito lidé potřebují nějakou míru motivace. A v té knize bylo podle mě strašně špatně vysvětleno, proč motivace jednotlivců pracovat nebo vytvářet nějakou hodnotu nebo obětovat svůj čas a svoje náklady pro nějakou věc jenom protože mají rádi tu komunu a ne protože například, nevím, chtějí dělat něco jiného, tak bylo pro mě trošku nejasné. Ono tíž v ekonomii se pracuje s konceptem toho, že cena každé jednotlivé práce je odpočinek. To znamená, že pokud já se rozhodu, že dneska, teď kolik je dvě ráno, točím tohle video, tak to znamená, že namísto toho bych mohl spát a odpočívat. Důvod, proč teď točím tohle video, je proto, že odpočinek je pro mě mnohem méně důležitý, než to, že například můžu být s námi na YouTube, vydělat si peníze na Patreonu, podpořte mě na Patreonu, anebo získat peníze z reklam. Pokud tyhle ty motivace odstraníme, tak sice platí, že jeden z hlavních důvodů, proč vytvářím YouTube, je proto, že mě baví vzdělávat lidi o politice a ekonomii a baví mě například, nevím, sláva a tak dále, ale stále jsme odstranili fakt velkou část mé motivace. A přijde mi, že tohle je argument, se kterým on moc nepracuje ve své knize a trošku mě to mrzí. Fajn, a teď se pojďme konečně přesunout na poslední argument, který mám proti této knize, a to je argument číslo 3. A to je, že mně přijde, že komunismus, respektive společnost, kterou on popisuje, není funkční bez centrální autority. Například, Kropotkin neustále píše, že jeden z nejdůležitějších morálních principů, které ve společnosti musíme mít, je principiální právo na život a dobrý život. Problém je ten, že v celé knize je velmi špatně vysvětleno, jakým způsobem se toto právo vynucuje. Protože pokud nějaká věc je právo, tak musí být zajištěna. Takže například moje právo na to, že nepřijde nějaký diktátor a začne zabíjet gay lidi nebo trans lidi, je garant... Garantováno ústavou a demokratickými principy. Pozor, i ústava není zas tak silná garance. Ona se ústava dá měnit, dá se obcházet, což jsme třeba v Česku během covidu viděli neustále. Dá se například jinak interpretovat jako v Americe nebo se dá kompletně pozměnit jako v Maďarsku. Ale jde o to, že existuje nějaká instituce nebo nějaká struktura, která garantuje práva, o kterých se bavíme. V případě anarchokomunismu jsem opravdu nepochopil, kdo garantuje přesně tohle právo. Jeho odpovědí vždycky bylo ta komuna, ta společnost, ti lidé ale nikdy jsem nepochopil, co se stane, pokud například, dejme tomu, dojde chleba. Jo? Dejme tomu, že propukne COVID-19 znovu v nějaké anarchokomunistické společnosti a bude málo lidí, kteří pracují a pečou chleba. Teď, co se stane, je, že chleba bude málo, protože hodně pekařů je nemocných. Teď, každý člověk, podle práv jejich společnosti, má právo na život, právo na chleba. Kdo ho teda garantuje, jsem nepochopil. To jako nebylo odpovězeno v té knize. A moje odpovědí je, že nikdo. To nemůže fungovat přeci. A pokud by například nějaký socialista tvrdil, že ano, každý má právo na chleba a proto tu budeme mít stát, který bude nutit lidi pracovat a vytvářet ten chleba, co já vím, jako pod záštitou policie nebo armády, tak OK, to zní jako odpověď na tu otázku, už by to nebyla teda anarchistická společnost, ale aspoň rozumím, kde se vzniká jako to vynucovací mechanismus. A Tady mi to přijde dost neodpovězené. A poslední věc, kterou tady asi zmíním, je jeden protiargument, se kterým on pracuje v té knize ke konci. Například uh, on tvrdil, že mnoho lidí mu říká, že někteří pracovníci jsou líní, takže někteří lidi z proletariátské třídy opravdu nic nedělají a pouze si přišivují na ostatních. A on zvolil velice zajímavou strategii, která se mi ze začátku líbila, ale potom byla úplně jako nekonzistentní. A on říkal, ano, to je pravda, máme tu lidi, kteří se přeživují tomu systému a to podle mě jako se velice těžko popírá, takže podle mě udělal dobře, že to přiznal. Ale jeho odpovědí je, že anarchokomunistická společnost dokáže efektivně rozlišit, kdo je a kdo není líný pracovník, protože se všichni navzájem znají. A pro mě to bylo jako fakt, že šokující, protože mi to vůbec nedávalo smysl. Jo? Jako, takže mám tu prostě více do otázek. Takže Například, co když umím udělat nějakou práci fakt efektivně a strašně rychle a potom zbytek svého času odpočívám a nic nedělám? Znamená to, že jsem línej? Podle jeho definice ano. Další příklad, co když nechci pracovat a chci pracovat sám pro sebe, respektive co když například se chci vykašlat na dva roky a nedělat žádnou práci, nevytvářet žádný ten chleba, nepracovat pro ostatní a dělat například jenom posilku, takže například nevím, chci si dát gepír a procestovat svět a nepracovat kdo mě do toho bude nutit a pokud mě do toho někdo nutit nebude, tak potom znamená to, že budu mít právo na chleba, nebo ne. A potom samozřejmě ta poslední otázka je, co když například pracuji fakt hodně, ale dělám úplnou píču. Takže například, co když píšu nějakou knihu, píšu knihu nebo zákony nebo něco prostě, sepisuju pro tu komunu nebo pro tu anarchokomunistickou společnost a potom, co jsem do toho věnoval 200 tisíc hodin své práce, tak všichni zjistí, že je to fakt na píču text, je to prostě úplně zbytečný k ničemu a tak dále. Je ten člověk línej, je ten člověk pracovitý, je ten člověk potřebný pro tu společnost jako pracovník, podle toho, co on definuje. A mně osobně přijde, že kropotky na to jako třeba vůbec neodpovídá. A podle mě na to neodpovídá, protože na to odpověď není. Přijde mi, že ten systém inherentně si kontradikuje a proto nejsem úplně fanouškem toho svůj rozbor chci ukončit jednou zajímavou kritikou této knihy. Krobotky totiž na konci, myslím, že první nebo druhé kapitole píše, že pravý komunismus nemůže být dosažen jinak než bez státu a zároveň píše, že bezstátní společnost nějaká anarchistická nemůže fungovat na principech jiných než na komunismu. A pro mě jakožto člověka, který je za prvé pravicový anarchista a zároveň člověk, který četl Morier od tak je to dost šokující, protože Rothbard říkal přesný opak. Rothbard má jeden z těch nejznámějších svých citátů a to je, že kapitalismus a anarchie je úplně to samé, že nejčistší forma kapitalismu je anarchie a nejčistší forma anarchie je kapitalismus. A to je něco, s čím já mimochodem velmi, velmi souhlasím. Ale přijde mi, že zde je prostor na to vlastně ty teorie spojit a udělat z toho nějakou míru, povězme nějakou míru anarchistické syntézy. To znamená, že já sice velice kritizuji systém, který on charakterizuje a zároveň mi přijde, že argumentace, kterou poskytuje, se nedá obhájit. Na druhou stranu, pokud je anarchokomunismus nebo anarchokomunistické smyšlení ochotno přijmout to, že teda státy jsou špatné, což se souhlasíme, a zároveň teda, že agrese násilí nebo respektive vyvolání násilí na jiných lidech nebo na jiných majetku je špatný, tak potom vlastně, co se může udělat, je, že anarchokomunistická komuna nebo anarchokomunistický celek lidí může vzniknout v anarchokapitalistické společnosti, žít, existovat, mít svoji vlastní, co já vím, domobranu nebo policii nebo uspořádání, cokoliv oni budou chtít. A potom by vlastně docházelo k stejnému principu, který já argumentuju celou dobu, a to je žij a žít. To znamená, že pokud někdo chce žít ve společnosti, která je postavená na penězích, anebo principech soukromého vlastnictví, tak nechci žije v té společnosti, ale zároveň toleruje lidi, kteří v té společnosti žít nechtějí. Dnešní společnost to neumožňuje, protože státy to neumožní, a proto je zajímavé si nastudovat různé ekonomické teorie nebo politické teorie od levicových a nebo pravicových anarchistů. A jsem fakt rád, že jsem měl možnost přečíst od Korpotky na tenhle text. Fajn, díky, mu, že jste sledovali tohle video, a teď konc odhalím překvapení, které jsem si pro vás přichystal. Du, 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 du. A Rozhodl jsem se, že napíšu knihu, rozhodl jsem se, že napíšu filozofickou knihu o anarchokapitalismu a ono je docela zajímavé, proč jsem si ji rozhodl napsat. Já jsem si ji rozhodl totiž napsat kvůli tomu, že si nejsem jistý svým vlastním filozofickým přesvědčením. Já sám se stále ještě nevím, čím přesně identifikuju a poslední dobou jsem docela dost přemýšlel, zda jsem utilitarista anebo deontolog. Pro ty z vás, kteří nevědí, v čem je rozdíl, utilitarismus je i filozofický směr, který hodnotí morální akce nebo hodnotí nějakou věc na základě jejich důsledků. Deontologové hodnotí nějakou věc na základě principu. A je zajímavé, že deontologové a utilitaristé se v mnoha různých případech shodují, to znamená, že i utilitaristé, i deontologové se shodují, že holokost je špatný, ale v mnoha případech se míjí a v mnoha různých případech se dost odlišují. A jeden z příkladů, kde se tyto dva systémy míjí, je otázka znásilnění. Míjí se totiž v tom, když se zeptám, kdy je znásilnění morální. Zkuste se na to odpovědět klidně sami. Jo? Zamyslet se nad tím, kdy je znásilnění morální. Pokud jste odpověděli, že znásilnění je kategoricky vždy špatné, to znamená, že nehledě na dopady, nehledě na důsledky, nehledě na cokoliv, tak jste vlastně deontologové. To znamená, že jste řekli, že existuje nějaký princip, na základě něhož umíme posoudit, že každý jedno znásilnění je vždy špatné. Ono totiž existují případy, kdy znásilnění má víc pozitivních dopadů než negativních dopadů, je jich fakt málo, ale pokud jste právě odpověděli na otázku a řekli jste, že znásilnění je vždy špatné, tak potom jste deontologové a nejste utilitaristi. Problém je ten, a tohle to je vlastně o čem by ta kniha měla být, je, že pokud jste odpověděli na otázku, že znásilnění je vždy nemorální, Tudíž jste přistoupil na deontologický morální systém. Tak čím víc nad tím přemýšlím, tím víc jsem přesvědčený o tom, že musíte připustit to, že jste anarchokapitalisté. Protože jakýkoliv jiný politický systém je nekonzistentní s tímto názorem. Možná se ptáte, jak je to možné, anebo jestli náhodou neříkám píčoviny. Mám o tom celé video, které mám na svém druhém kanálu, takže určitě dejte to odběr, je to podle mě docela dobré video. Ale vzhledem k tomu, jaký úspěch mělo tohle video u mých fanoušků, tak jsem se rozhodl tohle video rozepsat do celé knihy a udělat celý jako matematický důkaz, protože matematický, matematika není jenom čísílka, ale matematická logika je též součástí matematiky, takže pomocí matematické logiky a deduktivní analýzy ukázat, že pokud souhlasíte s tvrzením, že znásilnění je vždy špatné, tak musíte dospět k závěru, že anarchokapitalismus je jediný morální systém. Je to strašně zajímavý, je to strašně cool a rozhodl jsem se teda tuhle knihu sepsat. Sám ještě nejsem přesvědčený o tom, jestli najdu všechny potřebné argumenty, abych to dokázal, ale právě proto mě baví psát tu knihu i čistě sám pro sebe, protože sám sebe chci přesvědčit o tom, zda věřím v deontologii, utilitarismus nebo který přesně politický systém. Neptejte se mě na to, kdy přesně ta kniha vyjde, já sám ani nevím, kdy přesně ji začnu psát. Myslím si, že některé kapitoly budu dokonce psát na streamu, takže se určitě připojte a myslím si, že aspoň uvidíte, jakým způsobem ta kniha se vyvíjí. Ale co vám určitě můžu slíbit, je, že tohle knihu budu psát pomocí Google dokumentu, to znamená, že ji budu psát online a každý jeden můj představitel na Patreonu bude mít přístup k této knize. To znamená, že normálně budete mít link v Patreonu, kde můžete na ji rozkliknout a budete vidět vlastně moje poznámky, moje drafty, moje prostě myšlenky, pochody a tak dále. A budete mít moci ji komentovat. můžete například jako doporučit něco nebo najít nějakou logickou chybu, nebo například vsunout něco, co vám přijde důležité a tak dále. Takže vlastně pracovat na tom, jak ta kniha vzniká. Takže pokud máte zájem o sledování toho, jakým způsobem se vyvíjí moje argumentace v této otázce a chcete být jako jeden z prvních lidí, kteří si přečtou nejen finální verzi knihy, ale i to, jakým způsobem ta kniha se vyvíjí a ty různé drafty a tak dále, tak určitě si můj patron. Já vám všem děkuji za sledování tohoto dlouhého videa a mějte se krásně. Naschle.